Tak, teďka otázka je kam. Ta velká flotila je zde, to je docela daleko. Pojďme zničit tohle. Počkej, proč tady neutočí na tohle sto? Jo, to je planeta, sakra, oni to dobili, já furt, proč to neobsazujou? A ona ta je planeta do prkínka obsazená. To je debilní značení teda. To vám povím. Do it. To je plus 100% ze základu, to je v pohodě. Jo, ze základu, ok. To dává větší smysl. Počkej, kde se bojuje? U stanice se bojuje. Další je, že nevím, kde se třeba bojuje vždycky. Štíty! To se rozteklo, ty štíty. Armor taky se roztekl. Hal trvá nejdýl vždycky. Jo. Jo. A... to je nadlouho. Pojď sem taky. Tady se spojíte zase zpátky do jedné flotily. Chtěl být někdo tím admirálem? 11353, výborně. To je krásný, bude bitva. Ale Azrael má trošku pocuchané lodě. Pár, ne všechny, jenom pár. Nějaký destroyery jsou pocuchané. Korvety, co to je? Destroyer. Mám ještě karavanu destroyer, to už je hodně zastaralý asi. Se divím, že to ještě drží pohromadě teda. A je, jdou nám na základnu. Na Serpes. No, my myslím, že máme rychlejší podsvětelné motory, ale my to uděláme tak, že necháme tam dorazit, nebudeme s nima vstupovat do souboje. Jo, oni tam nejdou. On je chytrej, ten parchant. On je chytrej. Tak jo. Tak pojďte. Jsem ho chtěl tam nechat, ať tam zajede. A že mu pak vpadneme dozad, ale to budou ztráty už trošku tady. Wow, radši to vzdal. Zpět. Počkej, kam? Tam. Ne. Proč tohle není naše? Jak to, že to není naše? Ne proto. Jo, můžeme sem vlastně, okej. Okay. Ne, sem ne, hele. Pojď sem, tady se bojuje, proč se tady bojuje proboha 3200 flotila? Sebevražedný útok a vabianské flotily. Jo, já potřebuji ale sledovat taky tohle. Nyní se můžu kochat jak chci, ale tady... Jo, tady nás... To nejsou žádný flotily, tohle se sem vrátí. A jo, to je v pohodě. Můžeme zatím trošku... tady... je dál. Hele, my můžeme stavit platformy. Wow, ok, to je zajímavý. Jo, a tady se válčí. To je hodně zajímavý totiž, protože tady je něco, co já nemám šanci porazit. Do prkínka zelenýho. Kolik máš bitevních lodí, ty parchante? Nemá žádný bitevní lodi, má jenom křížníky. To je v pořádku. Tak my budeme taky stavit jenom křížníky, ok? Na férovku, hele, jo. Každý si postaví jenom křížník. On má snad ten korvety? To je pravda. Co tady má? To je další 8000 flotila. To je federační? Federační. Jo, to jsou federační. No, a to je problém s tou umělou inteligencí. Ona staví jenom korvety. On má, kolik má korvet? 81 korvet. A ještě nejsou upgradeovaný, co mají? To jsou jak drony pomalu, to je úplně nejzákladnější téměř výbava, jako zbraňová určitě. Lehce pokročilý obranný systémy, ale zbraňový systémy jsou předpotopní. Admirál má moc velký věky pro mého vnuka Don Juana. Tak abys nějakého našel, no za pár let, no za pár let, 2409 je rok. Fakt, že se neobjeví nějaká zedariánská spoura, protože když jsou teď všichni sionici, tak někteří nejsou, aby neudělali spouru. Těch je každopádně minimum, takže ať si klidně dělají spouru a už nebudou.
Přemýšlel jsem, a navíc myslím, že snad všichni jsou latentní. Jako zedariáni jsou psionici, ostatní nejsou, ale tak to nás asi nemusí zajímat. Myslím si, jako ostatní národy, ostatní rasy, aby neudělali spouru. Okay. Přemýšlel jsem nad tím už dlouho, avšak nedávné dopravní dohody a vesmírné havárie, které zapříčinily únik jedovatých paliv do atmosféry planety Esteraeus a následné vyhnutí desítek živočišných druhů, mimo jiné Zedovník posvátný, Zedianus Sacris. Havárii dvou jachet zapříčinili majitele, jejich majitele, Infer druhý a můj strýc, oba přežili. A kvůli svým věkům jsou na pozorování v centrální nemocnici na Zedy, avšak zemřelo 107 členů osádek obou lodí, kteří se rozhodli zapilotovat si své lodě i přes jejich pokračování příště. No, to bude zajímavý, protože naše podsuchaná flotila se úplně asi nestihne opravit. To zdrhne hnedka, jasně. Opravíte co nejrychleji. A tahle jejich flotila tady bude sedět. Jestli bude sedět ta flotila? Ne, letí pryč, ok. Jestli tam bude sedět, tak jsme v loji, protože to... Nemáme šanci... Tečí. Sožachský, samozřejmě, že to je sožachský. Co to je za systém? Počkej. 12, 6 a... Vole, to je systém. Já bych vstavil federační flotilu, ale já nemám Aloyze. Takže důchodci odevzdávají ty papíry. Co prodáme? Jídlo. Dochází jídlo lehce. Lehce. Energy credity, těch máme dost. Můžeme koupit Aloyze za to. To je drahý, že jo? To je drahý vlastně. Market. A Aloyze nám nikdo neprodá, to nemusím zkoušet vůbec. Jo, to je drahý, to je zbytečně drahý. Koupíme jídlo. To je jedna ku jedný téměř. Kdyby byly 3000, tak koupím 3000, ale po třech se mi nechce kupovat. My prodáváme... A nakupujeme. My dokonce nakupujeme ještě. Parkinka. Ano. Můžeš určit někoho svatého, který je již mrtvý? Jak to myslíš? Někoho svatého jako... Jako udělat z nich, jako udělat z něho svatého? No to by musel učinit nějaký... skutek, který by mu umožnil by posvěcení. Co tady budeme dělat, ty kráso? Tady nás avabiáni trošku drtějí, ale to je nepříjemné. Tady křížníky nestíháme, tak pojďme stavit ještě křížník tady. What? To bylo rychlý, ta bitva. To je tady, okej. Okay. To jsme dobili? Ne, dobýváme. 7000 flotila, 9600 flotila, ok. Urážka? Didi, Kuasbor. Tu flotilu jsme opravili už plně. Výborně. 15700, přišli jsme o nějaké lodě. Jo, vidíš, já jsem se nepodíval, jak dopadla ta bitva, sakra. Ne. Tohle potřebuji dobít. A tady je podsuchaná flotila a základna. Spíše, kde je tahle flotila? Letí pryč? Letí pryč, ale musíme počkat až... To jsou korvety jenom. To bychom vlastně zmasakrovali docela snadno. Tady se nic neděje, to je v pořádku, to jsme dobili, to je taky v pořádku. Tohle už je zpátky Igariánů, takže to je krásný. Tady je tahle flotila, to je v pohodě. Vy pojďte osvobodit tenhle systém. Vy pojďte osvobodit tenhle systém. Jak to vypadá tady na bitvách? Hele, drží se docela dobře. Tady tahle severní, řekněme, část je na tom blbě. Ale tady to docela... Jo, a tady ten... fuj. Jo, já mám takový pocit, že Mumlinko chtěla stávat.
v půl osmí a je čtvrt na devět, takže já jdu budit. Takže vydržte chvilku, prosím, pěkně. Jsem si to neuvědomil. A někdo zaspal budíky. Jo, jo. Tak, hotovo. A nebude. A co tady budeme stavět, hele? Co tady budeme stavět? A co budeme stavět tady na Vildoru? Je jediný poslední distrikt volný. Ten si pravděpodobně nechám na City District, asi na housing. Co? Pryč píš. Asi jo. Je tady ještě nezaměstnanost vysoká docela, jak je tady s tím nezaměstnanost. Tady je taky vysoká nezaměstnanost, ale tady s tím nic neuděláme, sakra. Musíme přemístit někoho na Jurk Shandor, na Serpes asi, do nové kolonie. A nebo na Estera, jo, sem bychom mohli přemístit. Ježiš, sem přemístíme lidi, odkud to je? Z Vailu? Vailu, z Vailu, na... jo. Resettle, Vail... Sem, že jo? Jo. Všechny nezaměstnaný tam přesuňte. Boom, boom a boom. Dík. Tak, můžeme upgradeovat tohle, to za prvý, ale za druhý můžeme udělat tohle. To bude hlavní teďka. Můžeme udělat tohle. To bude vedlejší teďka. Takže tak. Já bych řekl, že posvěcení si zaslouží ten, co donese ten proslov. Musíš to, no, musíš koukat na záznamy, no. Musíš zkouknout všechny záznamy, všech, kolik je to, 40 dílů. Na YouTube, asi myslím, že, nevím, co takový, jo. Každý má zhruba tak 40 minut. 30 až 40 minut. Tak si to spočítej, kolik budeš muset prokoukat záznamů. Tak. Kde se válčí ještě? Tady se válčí. Musím sledovat hlavně tuhle jejich flotilu. Jo, a my útočíme. My útočíme na základnu, na tu jejich podsuchanou flotilu, která se teda chtěla opravit, ale to nám nic neudělalo. A ona nám to nic neudělá, my vydržíme. Nějaký korvety možná... Hele, zničte tu loď, sakra. Co to přežilo? Jo, ty zdrhaj. Pár destroyerů a nějaký křižníky. Tenhle křižník ještě bojuje. Co mají ty křižníky jejich? Výzbroj nic moc. Pancíř špatný. Štít je dobrý, pancíř špatný. Yes, rip. Jo, a celou dobu zapomínám na jednu zásadní věc, a to vzít tohle. Nebo tohle... Máme nějakého vědce volného? My nemáme žádného volného vědce, co? Že nemáme. Leaders? Ne. Musíme novýho vědce. Nový vědec. Research speed 10%. Co to je? Kdo to je, pro boha? Sirgok. Kde jsme to vzali? Vezmeme Zedariana. 10% je fajn, ale to máme jako psychikové, jako jasnovědci stejně, takže tohle plus ještě Resilient Leader Lives. On je co? Zedarian, okej. Okay.
Takže to bude náš nový vědec, který bude zkoumat tady v bitvách, bitevní ty, kde máme loď. Nemáme. To nevadí, protože tady postavíme loď. To bude rychlejší, než jí přesouvat. Je 151. Čekej. Podíváme se. Kontrola věku. Pod 100 tady má cenu ani kontrolovat. 132 Kuba Šmejkal, 150 Lancaster, 145 Apophis, 151, kdo má rekord? 151 Drist, 151 Smila, Drist Smila, jsou rekordmani, 151. Jo, hele, Smila 151 ti je a může ti být až 200 i, myslím, že jsme to vyboostovali, tu naši DNA a Zedarianskou církev, myslím, že není úplně... A to tam postavili Igariáni, a okej. Okay. Jsem si říkal, kde se to tam vzalo, to tam nebylo. Co to tam postavili? Megastrukturu. Ruined. Mega art. Takže to jsme dobili. Jak jsme na tom tady s těma claimama? Tyhle dvě ještě. Construction complete. 125. Proč to nechcete akceptovat? Demanding surrender, minus 100. Demanding unoccupied. Já budu muset trošku ještě trošku ho pozlobit. Pak budeme moci... Váleční edikty, vidíš to? Nejsou aktivní, sakra. Pozdě připomínáš, guvernére, pozdě. Kolik máme krystalů? Víš, krystalů máme. Habakuk. Ještě něco? Senzory. A to je asi k ničemu. Shield boost. A my toho plynu už tolik nemáme. Ale jo, to vezmeme, dobrý. Shield boost 25, to je docela jako hodně, to je huge, to je velké. Přemýšlím si zajet sem, osvobodit tohle, anebo pokračovat dál, nebo se spíš jako spojit v podstatě. Pojďme se spíš spojit v podstatě. Jak probíhá ta válka s těma sužagama? Minus 51. Hlavně ať nedají status quo jako, to ať nedají. To by mě naštvalo. A vabijanská flotila. Kam, kde, co, jak, proč? Jo, zde. Jo, oni nám jdou na bašpát. Pět tisíc osmset tady máme jenom na Četrusu, jenže Četrus sám o sobě je 10 500, myslím, že. Ne, 9 000. Ne, 10 500. Hej, what the fuck, jak to, že máme 9 000 flotilu? Jo, ono to dává nějaký ty bonusy, že jo, dostává ta flotila nějaký, co tam máme. Proto je to jiný. Proto je to jiný číslo. A taky ty genový traity, lifespan. Genový traity jsme rozdali, nebo ne, ne, nebo... My máme dva traity, do prkínka. Máme dvě populace tady. Čím se lišejí? Protože tahle má Modify Template a tahle má Create Template. A přímo a ten popis je pod tím stejný.
Tady je modify template a modify the traits of the species, effectively creating a new species. Tady je create template a tady modify the traits of the species, effectively creating a new species. Book. Potřebujeme dva trade pointy. Počkej, já to nechápu. Trade points left, jedna. Picks left, a my nemáme picks left. Máme body, ale my nemůžeme vybírat. Boha, ty sluchátka jsou tragický už. Je to s obou? Ty mám ovládání hlasitosti, ale to je tak náchylný. To je tak náchylný na dotyk, že to občas, že to lítá z levýho do pravýho. A je tam jenom takový malinký místečko, ve kterém to hraje z obou sluchátek. Tohle nechápu. Musíš odebrat toho slona a dát tam lepšího slona. To nemůžu to odebrat, protože to píše, nemůžu odebrat pozitivní nebo výhodné traity, nebo traity, které mi něco přidávají. Když dám tohle, tady taky nemůžu. A když dám tohle, tak tady můžu. Jenže tady nejsme Psionic. No Psychic teda. Psionic. Nechápu. Nevím, nebudem to teďka řešit, to je zbytečný. Tady nestavíme. Tady vůbec nemáme Aloyze. Pojďme stavit Aloyze. Tři můžu mít všude. Alloy Foundries, tak. Počkej, ty tady sedíš a nic neděláš. Jak je to s těma claimama? Ty jsem to úplně... Tohle, dobrý, tohle je všechno. OK. Pojď se vyléčit. Opravit. A ještě dobijeme tohle, že jo? Tyhle dvě soustavy. To je naše, jasně. Tyhle tři. Orkamfunk je důležitý, dobrá. Teď bacha tady na tohle z toho. Bacha na tohle, protože to bude docela bolet. Kolik máme? Máme. Potřebujeme dva trajty. Rodinná genealogie mi nikdy moc nešla. Hele, někdo povýšil. Pekasaurus rekt, třetí úroveň. Gratulujeme. Zautoč. Dobrá, tady to všechno funguje. Já to furt pauzuju, protože mám pocit, že něco, že někde něco minu. Že někde něco... šajt. Jo, to je jenom loď. Okay. Retreatuji. Že někde něco minu, že se někde něco stane, což bude mít fatální následky. Proč se to nespojuje? Jo, spojuje, ono to je jenom daleko od sebe. Už se to spojilo. Tak, a tady budeme muset přiřadit nového admirála mimochodem. Tak, nový admirál. Evasion supply speed. Ship hull points 10%, ship weapon damage 33, plus 5% a minus 33 disengagement chance. Psionic má ship weapons. Dáme tohle. Nějakého nejmladšího, 35 let. Schuldes. Admirál Schuldes by jmenován, kdo chce být admirálem Schuldesem.
To jsme dobili, to jsme dobili, to je krásný. A tady je všechno teda Igeriánů, takže poleďme sem už. Až teda na ten Rimok a na Xir, kde si nedokázali ještě dobít planetu, tak jsme dobili všechno pro ně. Construction complete. Construction complete, cool, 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 12 800, to je krásný. Ježí, oni útočí na Vitris. Pojďte vpřed. Oznamuji, že novým admirálem se stane Infer druhý. Dobrá, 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 dobrá. Infer druhý byl jmenovánem, byl jmenován admirálem flotily Coast. Možná bychom mohli ještě udělat to, že si admirálové pojmenují své flotily. Klidně si je pojmenujte, jak chcete. Teda nějak rozumně. Mám právo veta. Admirálové Infer druhý Sungam. Mimochodem taky nepojmenovaný, takže můžete. Věk 58, bude s námi dlouho, možná. Azrael a Drist. Můžete si pojmenovat svoje flotily, jak chcete. Flotila Hans? Chceš flotilu Hans? Nebo chceš pojmenovat toho admirála? Jestli chceš pojmenovat admirála, tak máš smůlu. Jestli chceš flotilu Hans, můžeš mít flotilu Hans. $12,800 jsme dali dohromady. Tohle je co? Tohle je 15 500. Kdyby mi tady pomohly všechny ty federační lodě, bylo by to krásné, ale asi se tak nestane. Už jste opravený. Noise. A máme vědce nového mimochodem také. Kdo chce být novým vědcem, nechť se přihlásí. Já věděl, že najdeš cestu, jak obejít tu odebranou kapitánskou prověrku. Tady bacha, protože my máme... Jo, my jsme se spojili. OK, dvě flotily. Construction complete. Co jsme dokonstrukcionovali? Tohle jsme dokonstrukcionovali. Kde to je? Astarte. A kolik je tam? Housing dobrý. OK, to je dobrý. Jeden mode. My máme jenom jeden. Plus jenom jeden. Asi necháme být zatím. Takže přesuneme obě flotily na Oilars a z Oilarsu na Igru, kde zničíme flotilu sožakskou flotilu poslední tady v soustavě Igerianského impéria. Mohli bychom zaútočit na Fontral. Co tahle ta flotila? Ta bombarduje. Dobrá, bombardujte, to se nám teďka hodí. Fontral je slabá stanice. A ze Simu ta flotila jede kam? Oni jedou sem. Dobrá. Ne. Pojďte sem. Infer druhý vyzkouší manévr. Který to byl admirál? Hrdina bitvy od Fontralu. Sakra, už si nepamatuju. Dobrá, tak máme tady nějaká jména pro flotily. Takže máme z toho volného generála pojmenovat Esorimr. Říš admirála Esorimr. No ale to není divák. Diváky máme. Musí být divák. A zrovna admirál je takový strašně žádaný vždycky, tak to nebudu na to plejtvat. Jako na guvernéra třeba, nebo na vědce třeba, ale... Na zdar Lancastre, čau, vítej, věti, 151 stále s námi seš. Takže, kde jsou ty flotily? Fleet of Revolution, Azrael, ok. Co ty máš? Anchor. Fleet of Revolution.
Drist má rychlé šípy. To nevím. Ocean. Aha. Aha. Sakra. Nejde ani malý, ani velký š. Tak máš rychlé sípy. Bohužel. Infer Flame Light. Flame Light. Jak jde válka? Jako, jde to. Tady to v pohodě, Tady je to horší, ale do toho se já moc nezapojuju, protože nemůžu, protože tady mám dvě války sám. Takže tam ať si to válče jak chtějí, ale za mě dobrý tady. Takže to máte pojmenováno. Dobrá, takže Inferva flotila Flamelight se teďka pokusí přijet na Alpha Hydry. Kolik je tam? 1,6. To nějakou chvilku vydrží ta základna, ta stanice. Protože tam míří Avabianská flotila. A myslím, že už tam... Jo, už tam skáče. Dobrá. Takže my tam můžeme rovnou asi skočit taky, protože... Oni nebudou moc skočit tak rychle zpátky zase, si myslím. Jo, my tam máme vědeckou loď, to je v pohodě. A oni jedou zautočit. Oni si myslejí prostě, tady stanice zerarianské denominace a planeta bezbrané, dobijeme to. Kde se vzal, tu se vzal. Admirál Infer s flotilou Flamelight a Avabianská flotila už je evidentně v koncích. Torpéda. Piu, piu, piu. Inferova flotila Flamelight přiletěla právě včas a zachránila stanici před zničením. Ej, ty dělostřelecký bitevní, ta bitevní loď tady. Wow, what the hell? Wow, o něco jsme přišli. O něco jsme přišli, sakra. Ups, nebo to nebylo naše? To není naše. O, dobrý, to není naše. To jsou zelené motory. To není naše. Cool. Takže vítězství. Vítězství, urážka, to bylo ono? Ne, to je Azralis. Okay. Se chci podívat na ztráty. Jaké má Infer ztráty. Tady máme... Tady nás čeká útok semhle, to bude krásné, tady je 10 000 flotila, spíš se obávám, co přijde odsaď, protože tam zmizela ta jejich velká flotila. Možná to je tohle, ale ne, to je Hánská flotila, to je Hánská flotila, to je silnější, tady jsou křižníky, 4 jenom, ale 5 křižníků, kde? 1, 2, 3, 4, jo 5, ok. Ale tady byla ta flotila s 80 korvetama, to nevím, kam zmizelo. Oprav se na Hydry. Myslím, že obyvatelé Alpha Hydry by měli být štěstím bez sebe, že jsi tam dorazil, tak ti poskytnou vše, co budeš potřebovat, Infere. A tady spojené flotily, rychlé šípy, no vlastně rychlé sípy, a The Core zautočí na Igru, kde sídlí zbytek služařské flotily, která se opevnila na na soustavě Igra a bombardují. Oni stále bombardují Igary. Hele, oni bombardují hlavní planetu Igariánů, co jsem si vůbec nevšiml do prkínka. To bude... Jo, a Infer, kde máš tu... Tady nejsou vůbec záznamy o tom. O bitvě. Inferově. Infer nedodal záznamy? Infer, ty jsi nedodal hlášení o bitvě. Počkej, já vím, že jsi admirálem celkem čerstvě, Infer druhý admirálem, že
že ve vaší rodině teda jako nekoluje admirálská krev a že služba z Zeredianské církvi, že váš rod to oddřel v podstatě ve vědeckých laboratořích, ale Zeredianská flotila má ráda ve všem pořádek a chce hlášení. O bitvách. Takže tohle příště ať se neopakuje. Sakra. Teď v rychlosti oprav svoji flotilu. Kázeň, ano, kázeň musí být, to je hlavní, soudruzi. Soudruzi, jestli pak víte, soudruzi, jakou kadenci má kulomet, vzor, do které se daří galaxie a cestuje nám teď někdo napříč? Ne, nikdo, možná máme někde loď, tady máme loď. Tady je loď, když tak pro nějakého vědce, kdyby se chtěl přesunout sem z nějakého důvodu. Galaxie vypadá následovně, no. Lufraniani, následovníci velkého khanátu se rozšiřují, spolkli, myslím, že dvě říše. Ještě se nevyzná v byrokracii, no, to ne, no, evidentně. Tady zuří válka mezi Mekonás a Dyry. Velké impérium Evandary je taky pěkně rozlezlé. Igariáni jsou rozlezlí teda též hodně, ale oni jaksi nemají vůbec žádnou flotilu, mimochodem, mám takový pocit. A mají tady 6000, málo. Kdyby nebylo federace, tak je po nich. Byl to jeho první boj, on se poučí, no, bude muset. Teďka zachráníme Igárii. Ježišmarja, možná, kde se bojuje, tady se bojuje, na dvou místech teďka se bude bojovat. Zároveň, ty neutronový torpéda. Štíty v háji, hnedka okamžitě prostě. Kolik on má těch bitevních lodí tady? Igri to je ono? Ne, to je jenom Jalgeb. Má jenom jednu tu bitevní loď. A okamžitě to vymaží štíty. Počkej, ale to nedělá damage štítům. To dělá damage... OK, co to má, že ty štíty, sakra? Co to vymazalo ty štíty? Instalovali jsme tu super věc proti štítům. Mně přijde, že máme samý super věci, které nejsou proti štítům. Třeba tohle minus 75% shield damage. Nebo tohle, minus 50% shield damage. Co máme vůbec proti štítům, sakra? My máme, jako máme super věc. Teď, ale bohužel nemáme možnost to instalovat do stávajících flotil. Ty jsou nasazeny. Flotily jsou všechny nasazeny, tam je prostě, kde to je? Tam je bez šance. My můžeme nainstalovat, když si dáme teda nový design radši, Battleship. Můžeme nainstalovat... Co dáme? Particle Lens máme. Ale to taky není proti štítům. Máme Null Void Beam. Je tohle smyslel? Zkusíme udělat novou bitevní loď třeba. Jaký to má dostřel? 120! Dual parkinga, tohle má... Range 10, ale to je range těch... prťavých těch letadílek, ale... Kdy je můžou vyslat? A tady jenom jedno L-ko. Tady jsou tři L-ka. Tady tohle dáme tohle. Já jsem spíš asi chtěl, aby tohle mělo svoji speciální jakoby bitevní loď, aby to nebyly, jo, aby byla bitevní loď s Particle Lens a pak aby byla bitevní loď s tím Void Beamem možná.
Tady máme ještě kinetic battery, máme mimochodem. To je taky pěkně. Jaký to má dostřel tohle? Range 150. Hele, to bude dělostřelectvo. 150. Ty to sem. Large, 3 large můžeme dát. Pojďme dát 3 large a můžeme dát jenom 1 large, ok. 3 large a uděláme 2-2 a uděláme 2-2. Co? Bude další dělostřelecká bitevní loď. Štíty. A kapacitátory. Bum. Bude se to jmenovat Kopgla. Ne. Hagla. To bude Hagla. OK. Hagla. Tak. To bude nový model bitevní lodi. Schopný neskonalý ničivý síly, která rozstaví veškeré štíty nepřítele. První model postavíme, nebo první takovou tu bitovní loď postavíme na Četrusu. Hagla. Četrusu bude postavena první a dostane ji zřejmě do služby Infer. Ano, protože má pouze jednu bitevní loď.